Já právě, když jsem bral u vás ty léky, byl to Leponex, tak jsem za 3 měsíce přibral 25 kilo. A potom se mi stalo to, že jsem nemohl na sluníčko vůbec a bušilo mi srdce. Aha. No, tak jsem se chtěl zeptat, co ty léky dělají, jako čím by to mohlo být? Aha, no, to přibývání na váze to po tom Leponexu bývá, to vidíme, jo. To je něco, s čím se ale dá taky něco dělat, že nemusíte jenom, můžete to kontrolovat prostě ten váhový přírůstek, to se dá, jo. Pokud jde o to bušení srdce, to teda mě nenapadá nic, co by teďka jako mohlo s tím souviset. Jo. No a taky mi otejkaly končetiny a ledvy naleva. Jo. Mluvil jste o tom s doktorem, s paní doktorkou? No, mluvil, ale nějak se moc nevyjadřoval. Jo. To vždycky je to nejlepší. On mi totiž ten pan doktor, jak jsem byl u vás, tak mi poklepal na ledvinu a řekl, že to nic není. Jo. No tak to by bylo potřeba pak udělat nějaký testy, aby se vidělo, jestli to je něco je nebo není, to je pravděpodobně opravdu asi nic nebylo. Jo, já jsem se chtěl zeptat na ty duše, jestli bych mohl ještě. No, já o nich nic nevím. No, já jsem se chtěl zeptat právě, když jsem byl u vás na tom oddělení, no, hospitalizovaný, tak právě mi něco nechali píchnout jste mi. A potom se mi zobrazily ty duše prostě ve stromech, když jsem vykoukl z okna, tak jsem začal mít ty halucinace a viděl jsem ty obličeje v těch stromech. Když jsem se podíval na lidi, tak měli zlatý aury okolo hlav někteří z nich. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to teda děláte těma lékama? My se chvíli neděláme, Marceli, to víte dobře. Já to nevím dobře, já právě ty halucinace jsem tam měl poprvé v životě, tyhle s těma obličejema. A když jste říkal, že jste měl předtím tyhle ty halucinace? Neměl jsem je předtím nikdy, ty začaly poprvé až u vás. Hlejte se, fakt vám k tomu nic neřeknu, protože o tom víc nevím. Jo, ale ten obraz duší, ten vám tam visí na tom oddělení. No jo, co jste říkal, to je prostě nějaký umělec, no, ani nevím odkud, kde se to tam vzalo. Vy nevíte, kde se to vzalo na tom vašem oddělení? To už tam je díl než já jsem tam. Jo, takže díl než 20 let to tam je. To je možný. Jo. Tak a ještě jsem se chtěl zeptat, proč teda si myslíte, že pacienti, který teda ty obličeje vidějí, tak proč si zatím jako stojí, že to je skutečný, proč jako jim to vyvracíte, že to je jejich nemoc? Já hlavně vím, že si zatím stojíte vy, to by... No nejenom já, i ostatní pacienti, tam si to všude píše na internetu, že jako, když má pacient halucinace a stojí si zatím, že jsou skuteční, tak každý psychiatr říká, že to skutečný není a že je to v jeho hlavě. No, protože když pak jako začnete brát léky, tak to odezní, že jo? Takže to znamená, že to byl nějaký příznak, který tam být neměl. U mě to právě bylo tak, že když jsem začal brát ty léky v injekci, tak se to objevilo. No, Marceli, já fakt jako si nejsem tím úplně jistý, jestli si to vzpomínáte dobře, já mám pocit, že to mohlo být i předtím, jo? Tohle to byla tak neuvěřitelná zkušenost, že si na to vzpomínám velice dobře. A myslím si, že pacienti, kteří tímhle projdou a vidějí to, tak když je pak pustíte ven, tak spousta v nich spáchá sebevraždu. To snad ne. No myslím si, že jo, protože Když vlastně vy je pustíte a vlastně nutíte je brát ty léky a říkáte jim, že je to jenom v jejich hlavě a oni se snaží venku říct, že to v té jejich hlavě není, tak jim nikdo nevěří a necháte je znova zavřít. Takže a ještě jim zvyšujete dávku, si myslím, takže oni pak jsou na tom ještě hůř, nepohybliví, třeba já jsem začal na těch lécích koktat, ztratil jsem úplně smysl pro orientaci prostě ve městě, nemohl jsem přejít silnici, zatočit. Myslím si, že pak spáchají sebevraždu ty pacienti, no. Já myslím, že Marceli, takhle to není úplně, jak to říkáte, ale mám samozřejmě... A taky si myslím teda, že jsou nějaký pacienti, kteří to ustojí, ale moc jich není, no. A proč teda si myslíte, že pacienti přestávají sami brát léky? Proč je vynechávají? No, to je složitá otázka, že jo. Protože nevěří tomu, že jsou nemocný. No, já si myslím, že nejsou nemocný, spousta z nich. No vidíte, no, tom se právě neschodneme. No. Ale shodnem, vy to víte taky. Jako co podle vás, ne? No o těch duších, co tam všechno vidějí ty pacienti, o té elektřině, co vědějí.
No o tom mluvíte akorát vy? O tom nemluvím akorát já. Já mám druhý telefon, jo? Asi... A na EEG měříte teda elektřinu? Ještě chviličku. Jo. No, už jsem tady. Jste tam ještě? No, jasně. No. Vy říkáte, že o té elektřině mluvím jenom já, ale na EEG měříte elektřinu v mozku. No, to je normální aktivita mozku, že jo? To nejsou žádný tajnosti. No, ale to měříte elektřinu, že jo? No, to se měří elektrická aktivita mozku. Každý sval, každá živá hmota má nějakou aktivitu, že jo? Elektrickou. No. No, tak... To není chemická nerovnováha. No jo, ale to je něco trošku jinýho, Marceli, fakt. Jako... No já si myslím, že když se to těm pacientům zjeví právě úplně jinde, tak to není v jejich hlavě, když to vidějí jinde, než v té hlavě. Mm-hmm. Že to není v té hlavě těch pacientů, pane doktore. Je, právě že je, Marceli. No. A jak to tam je v té hlavě? Marceli, jako já opravdu nemůžu teďka s váma diskutovat. Tak ještě chvilku. My se v tom neschodneme, vy máte na to nějaký názor, já vám to neberu. Jak je teda možný, že jsem na tom psychiatrickém léku začal najednou slyšet na dálku několik kilometrů? A přenášelo se to skrz tu elektřinu? Nejde, že to je, to nemůže být po těch lékách, jo? A paní doktorka ale mi řekla, Bára, Že to nemám sám, že to pacienti mývají s těma obličejema i s tou elektřinou. Jo, to jo, jako nejste v tom sám, ale je to prostě příznak nemoci, jo? Ty obličeje. Aha. A jak to může být teda příznak nemoci, když jsem to nikdy neměl ani už po propuštění a ani před... Nepamatujete, že jste to měli předtím, jo? Před čím? No, než jste se k nám dostal. To jsem neměl, v životě jsem to neměl. Jak to můžete vědět, že jsem... Na polekách to není určitě. Já jsem se k vám nedostal kvůli obličejům, já jsem se k vám dostal kvůli rozchodu s holkou. No. Vy jste mi to tam píchli a pak jsem viděl, o co jde vlastně. Ale nechápu, proč jste si vymysleli jako psychiatři, že budete říkat do veřejnosti, že prostě je to všechno v hlavách pacientů. Ty pacienti se pak kvůli tomu zabíjejí, protože policajti honěj. A já jsem prostě viděl jednu reportáž, v tom na Nově, jak prostě pacient se snažil odmontovat nějaký elektrický zařízení a policajti ho chytili a odvezli k vám. Aha. Měli byste v těch knížkách publikovat trošku víc pravdy. Stejně když jsem byl u vás nějak hospitalizovaný a byl jsem u výslechu na oddělení 1, než mě přijali, tak tam se mě furt psychiatr ptal, jestli vnímám nějaký energie a jestli o něčem vím. No proč se na to teda vyptávají ty psychiatři? To je příznak, jo? A proč se na to ty psychiatři teda ptají? Na to má víc lidí, jo, jako příznak nemoci. A proč to musí být vždycky nemoc? Jak to víte, že to je nemoc? To je něco, co lidi normálně nemají. No normálně ne, ale vy máte ty halucinogeny, na kterých to je vidět. A pak to tajíte. Nic netajíme, Marceli, jo? Mějte se hezky, rád jsem vás slyšel a držte se, jo? Děkuju, naschle. Petro Amorós Sogrob je parapsycholog, který se zabýval zkoumáním toho případu. Během toho výzkumu nabyl přesvědčení, že mezi tou ženou a tím jevem existovala vazba. Víme, že bez Marie se ty obličeje neobjevují. A taky víme, že kdykoliv Maria odejde z domu, ty obličeje vyblednou, zmizí. A víme rovněž, že když Maria není v dobrém psychickém stavu, je-li smutná či unavená, ty obličeje ztrácejí na intenzitě. Ty obličeje prodělávají podobný proces jako snímky ve fotografické vývojce, ale nebyly nalezeny žádné stopy po chemikáliích či barvivech. Jen Bůh ví, proč se mi ty obličeje zjevují. Protože mnoho jiných domů má stejnou betonovou podlahu, jako mám já, ale nikde jinde se to nestalo. Jenom tady u mě. Sabemos perfectamente que las caras no se forman sin María. Ty obličeje obvykle prodělávají podivnou proměnu, jako molekulární útvary na tmavých částech té betonové podlahy. Napřed se objevují čáry, ze kterých pak vzniká podoba obličeje. Maria Gómezová zemřela v únoru 2004 ve věku 85 let.
Její víra v ty obličeje nikdy nevyprchala. Těsně před smrtí řekla: chtěla bych, aby odešli se mnou, když mě tak dlouho provázeli životem. Proto bych ráda byla v jejich společnosti i na onom světě, aby lidi viděli, že to nebyl podvod. Že to, co se tady dělo, byla pravda. Očekávalo se, že po její smrti ty obličeje zmizí. Ale stalo se něco ještě podivnějšího. Vynořili se na podlaze sousedního domu, kde se Maria narodila. Byla to třešinka na jejím příběhu. Jsou-li poltergeisti, duchové a přízraky skuteční, existují-li opravdu, pak vyvolávají revoluci v našem pohledu na svět. Stovky let vědeckého myšlení přijdou vniveč jako mylné. A tak dříve, než učiníme takový závěr, než připustíme podobnou revoluci ve vědě, bude lepší poohlédnout se po správných důkazech. Jedna planeta přitahuje druhou. Vše dokonale funguje, vše je matematicky spočítáno a dáno. Nicméně před pár lety se objevila nová teorie, která popisuje a rozpoznává další sílu vesmíru, sílu potenciálu elektrického. Proto tato teorie má název elektrický vesmír.